To... Jaký ďaman, ty vole. Ty vole, dívej se na cestu, ty pražáku pobolchaný! Tady mám pro mého miláčka Bruncvíka. Včera děkuji za rozmyšlení, paní. O, vy jste Ukrajinka, no to... Ta ženka smrdí. Proto volím o kaburu. Ona negovorí rusky. Já jsem Pamela Anderson. A já jdu do fachy. Broskve švestky, jabka, rušky. Zmizni, babko, než dostaneš pěstí do držky. Uspěch. Pochopit, nějaký bab nedělala, já auta čistila, brm brm, zum zum, kebab ne, nesu žádné jídlo, čus! Kokot pojebany. No a makáme, co tu jsme na dovolený, nebo co? Makej, a nečum. Já jenom, že mám dneska narozeniny. Se z toho mám posrat, nebo co čekáš? Ha? Koupím ti dort? To je dobrý nápad, ne? A potom ti ostrhnu z výplaty. Jestli ještě jednou uslyším zpívajícího Přemka Forejta a nedej bože uvidím ho v tom hambáčovém suitu, tak tady všechny vystřelím. Do jednoho. To je pojistka. Podívej se, taťko. Henk má vodní pizadu. Wow, pozor, kovboj, nezastřel nikoho. uklidni se! Dej mi zpátky tu bambitku, než si někoho zastřelíš, ty kriple jeden. A teďka rychle, rychle, pusti tam TV Barandov, je tam reportáž se mnou. Kolegou jsme nedávno narazili na nelegální výrobu piva, která se nacházela v garáži, která se hento nachází za mnou. Společně s mým kolegou Karlem jsme veškeré pivo zabavili a přejezdili... Dobrá práce, like. A to, co s ním bude dále, je ještě v řešení. Celkově jsme zde nalezli... Škoda piva. 800 litrů světlého ležáku. Nevěřím, někdo pije pivo. Pedro Šubu! A co kdybyste oba drželi? Jako skrytní hormony, jsou tady mladí! Vašek junior! Ježiš, sorry, mladý je citlivej! Pomalu, Snakesy! Můžete vidět veškeré peníze, co jsme zabavili. Jedná se přibližně o 8 euro. To je peněz. Peněz jako želez, kamaráde. Tolik prachu si neviděl nikdy. Hovno. A 20 haléřů, abych byl přesný. Jsme hrdí, že jsme narazili na takovéto velké... Tolik peněz za pivo. To víš, kdo má pivo a peníze? Ten má taky... šlapky! To moje stará je hnusná jako čedič a plochá, jako kdyby jí přijel parní válec. Kakat. Co čumíte, vždyť mám pravdu. Taková ježibába. Pivo. Václav Bílý. Jednou nejlepší slávy. Budu mít vlastní pivovar. Jdeme na pivo, jdeme.